Zákaznická linka zásilkovny, jak vám mohu pomoci? Tady internetový obchod vaše nebe, dobrý den. Já mám prosím vás takový problém. Zákazníkovi jsme poslali balíček, ten si ho přišel vyzvednout, ale na výdejním místě mu odevzdali vlastně, nebo dali mu jiný balíček, který byl na stejné jméno, ale pro někoho jiného. Má tam nějakého jmenovce v tom městě. No dobře, tak stačí, aby ten balíček zabalil, odnesl to zpět na to výdejní místo, vyzvedl si ten správný balíček, já tam mezi tím zavolám a vyřeším to s tím výdejním místem, tady tu chybu. No víte, on je trošku problém. V tom balíčku byla bomboniéra, nějaké čokoládové pralinky. Když jsem se dívala na ten e-shop, tak jsou docela drahé, to balení. Pravděpodobně to měl někdo ke dní matek. Dneska je pátek, takže už se to asi nestihne znovu poslat, protože